Tak jaký má skiny slečinka? Jo, vlastně minule jste se na to ptali, viď? To musím hnedka... Musím hnedka vypovědět. Omylem jsem si koupil tenhle skin, stojí 675 Aurexelu. Dá se to koupit rozdílně. To znamená, pokud si nechcete vloženě kupovat kalhoty, tak ušetříte 250. Tak skiny má tenhle ten z toho sněhu. Má mačky na nohách, že jo? Nějaký věci horolezecký. Máš perky. Potom má tenhle ten se dá koupit jediný takhle dokupy. Ten survivorovský, takový ten zvířecí. Pak tady má tenhle vršek. Vypadá celkem dámsky, tak jako ustrojeně. A tyhle ty raid skiny, tenhle je modrej, tenhle je žlutej, tak ty jsou součástí Battle Passu. A takže jsou vlastně prakticky, bylo by se říct zadarmo, jsou v Riftu. Tenhle ten mi strašně připomíná i tou barvou, i tím Kindred. Možná budu hrát tenhle ten skin, ale prozatím jsem musel nucen koupit tento nonk. Hele, v rychlosti, koukneme se společně do Riftu, budete hele. Musím uznat, že tentokrát se behavior, co se týče kvality zpracování skinů, fakt jako vycajchnul, takzvaně, jak se říká. Totálně se jakoby ukázal to, jako jsem čuměl, házal jsem na Discord ty skiny, ale v reálu jsou mnohem hezčí, aspoň tak jako v menu jsem myslel. Koukejte, za to, že když si koupíte bundle, respektive ne bundle, ale premium track, tady jakože Battle Pass, tak hnedka instantně dostanete, koukejte. Tady je taky Mura. On mi tam zůstal vyset ten... Ty vole, to je prostě cenzura vedle cenzury. Já se z toho pozoru. Dobrý. To třeba patří k tomu. Jo, tady na Kimuru, hnedka instantně na levelu 1, co si koupíte Battle Passek, dostanete to na ten krásný skin. Ty ocásky se hejbou, normálka. Potom je tady skvělý skin na Vraitu, která je permanentně neviditelná, takže si to určitě vyplatí. Jo, tady jsem zapomněl na tohle jackpota. Jako když je venku vedro, why not? Why not? Tenhle ten skin, ten se líbí prej Proxikovi. Vypadá moc hezky. Tady máme ultra skiny. Vypadá, že má zlomený i Kirk chudák. Dobrý, už se otočil normálně. Renato Lira, blondiáček. Pak je tam i Segra. Clown. Totální močka hnusná. Fuj, tady byl, smazal bych to. Potom Singularity Pizza Skin. Nevím, co to má být, vole, nevím. A skin na Lara Croftovou. Zadarmiko, takovýhle krásný chumdelatej Nature Skin, který pak je i v modrý verzi na konci. Tady je Segra. Talita. Tak vypadá Talita. A Fairy Tail Trickster, let's go! Koukejte, jak lítá, vidíte to, on fakt lítá, jsem se tam, jak to bude in-game. Potom tady máme skvělej pin, ježiš, pin, fanouši, to je jedno, skvělej skin na LOD Rakoto. Moc hezky udělaný, překročili v některým celkem silným krokům u některých skinů a fakt moc hezky. Na to, že to jsou relativně free skiny, normálně byste za ně dali x stovek. Tohle je, jo, pardon, tohle je takový Cadence skin, whatever. Tenhle ten je naprosto legendary. Takhle vypadám já, když se Luna neholím a Julinka mě neostříhá. Ale tenhle skin, já vím, že jsem vám předtím neukázal celý, tenhle skin je fakt pěkný. Má zase roztrhaný punčochy, nevím, no, ne, to nejsou roztrhaný punčochy. Jo, má to voka, jo. A je trošku špinavá. Ale my to odpustíme. Čaj dělá furt dobrej. Čaj dělá furt dobrej. Přesně tak, jak Borůvka napsala. Sable tam je. Potom, čumte ten krk. Až se trošku uvod nasere. Koukejte ten krk. Koukejte to volátko. To je volátko jako víno. Až ho z toho bolí hlava. Ježíš, přestaň se hejba. Vidíte to, jaký to je fešák. No ty vano, nevím, mě připomíná Trumpa, nevím proč. A tenhle ten skvělej skin, Nightmare Serpent. Jo, ono taky levituje, jak to asi bug. No, a to je, dámy a pánové, zajisté znáte Spiritku s hadicema. No a pak samozřejmě tady jsou pak modifikace barevný. Tady ten takový víc, nevím jaký, modrý. Modřejší ten Trickster a modřejší Lara Croftová.
To je asi vše. Jo, tady mám modrý trenky. Kimura. OK. No a jinak zbytek skinu už je takový nemodralej, dočasně takový nějaký modralý věci. A z bílý, je jich tady, vemte si, že jakoby maximálka je 11. stránka. A z bílejch, ježišmarja, matika, 15 stránek jsou jenom blood pointíky. Hovnu. Takže tak, toť přehlídka. Lara Croft, perky jsme si řekli, tak vidíte to. Darkness Revealed, to je ten perk, když killer otevře locker, tak vidí auru survíků, které jsou poblíž. Ta aura toho survíka se tomu killerovi nezobrazí po dobu 5 vteřin, nýbrž po dobu 8 vteřin. I'm all ears, to je ten perk, když proskočíte oknem, tak se zobrazí vaše aura killerovi. Měl to cooldown 40 vteřin, teď to bude mít 30, což je o 10 vteřin méně. Trail of Torment, když nakopnete generátor, tak tam vlastně tak schováte na tom generátoru svůj teleradius, to znamená, že ho máte nulovej. A ten cooldown už nebude minutovej, ale jenom 30 vteřinový. To znamená, každých 30 vteřin můžete nakopnout nějaký generátor a nebudete mít teleradius do té doby, dokud ten generátor někdo netačne. Oppression, to je to, jak nakopnete generátor a rozprskne se to na další random 3 generátory, bude mít cooldown ne 80, ale 40, což je hodně. To je fakt jako hodně velký low, hodně velký buff. Dragon's Grip to samý, když nakopnete generátor a někdo se ho dotkne, tak mu to skřípne pazury a je exposed. A Machine Learning, jste undetectable, to jsem říkal, z 30 vteřin budete celých 60. Autodidact je buffnutý, začínáte na penalizaci 15%. Empathy Connection, survíci vidějí vás, když jsou zraněný a když se k vám přijdou healnout, tak je healujete o 30% rychleji, bylo to 10%. Iron Will byl vrácený na původní verzi, to znamená, že vy, když jste zraněný, tak ta redukce té bolesti je 100%, to znamená, že nebudete slyšet vůbec. Furt budete krvácet, nezapomeňte na to, jenom nebudete slyšet. Resurgence dělá to, že když jste sundaný z háku, tak vás to automaticky sundá už vyhýlovanýho na 70%. A Solidarity, když hýlujete někoho jiného, tak tež na 70%. A Babysitter, pokud někoho sundáte z háku, tak ten dotyčný survík běží o 10% rychleji po dobu 30 vteřin, ne 8, ale 30 vteřin, masakr. I malinkatý drobáček, jak říká Flyga, nějaký drobáček na kávičku, udělá radost. Vemte si, že já tady už teď, dneska jenom krátce, 2,5 hodiny zatím, jo, ale huba mi šmajda. Dima Katrači, hej Denny, pošli prachy, Nester. Pošli tam love. Denny, udělej. Otevři tu peněženku, vytáhni to 2 kilo a piu, pošlou takhle fanoušovi. Že jo, čete? Někdo se toho musí chopit. Někdo musí být ten, kdo bude podporovat tento stream. A jeho růst samozřejmě. Ten hardware se sám nekoupí, víte co? Já na rozdíl od někoho furt té práce jsem, já tam jsem prakticky non-stop. Já jsem letos marodil poprvé v životě, letal Pursuer, ještě jsem si vzal ten Discordance, já jsem tak dobrý. Vzal jsem si Discordance, vzal jsem si moment, letí pták, letí ptáček. Takže vzal jsem si tyto 4 perky, Distortion, aby mě neviděl killer, což se stalo teď, protože má letal. Finesse, Finesse, abych proskakoval okna o 20% rychleji, když budu full HP. A když už budu zraněný, tak skrze Iron Will, budu úplně tichý na 100% a využiju perk Resilience, který mi dá 8% bonus do všech možných srandiček. Killer má addon, že když dá v rány, tak jste hluchý jako patrony. A ještě má repel, že to dá na kolegy kolem tebe. Jo, rukavice mám. Šerování pipinek. Já vlastně předpokládám, protože to zasáhlo tebe a mě jsme taky potom. OK. To dává smysl. V tom chaosu, kdy jsem dostal v rány, jsem nesledoval, kdo všechno je má, nemá. Stále očekávám nějaký tučný dono. Stále čekáme. Než opravíme 2 generátory, tak to tam bude. Už to tam feelu, už to tam někdo cvaká, to cítím. Já to cítím. I can feel it in my bones. Kde jsem killer? Killer dostal pokebuli. To byl dot G na pána, takzvaně. Viděli jste to?
Málem jsem spanikařil, protože mě trošku zklamala moje M1. Kam jdeš? Jo! To jsi mě málem trefila, holka. Málem Honza králem. Dáme si ještě kolečko. Když natahuje vrány do palety, co uděláte? Změníte takzvaně kvartír, lokál a tak dále. Dodžnete vrány, vlezete do baráku. Za rohem na vás čeká paleta. Šup tam s tím. Fejknete to a utíkáte pryč. Zase vrány. Angle furt dokola. Dokola do kolenka. Až. Nevadí, vrány jsou kamarádi. Vedle jak ta jedle. Vedle jak ta jedle. Paráda, museli jsme to ukončit, protože už jsme se čísovali moc dlouho. A killer by nám to leftnul. A my Iron Will, takže ona neví. Trochu krvácím, ale to nevadí. Oh shit. Hey, woo! That's cheating! Got to get out. Ukáž? Ura, 34D30Y vyhodil z okna 500 korun českých. Tučné je Dono incoming. Tučné Dono incoming, halo. Bad boy, ty zlatíčko jedno. Ty blázne. Ty nestačí, tebe už jsem dneska stál takových peněz, že to snad ani není možný. Bad boy, díky za 5 kuly. Crazy boy, crazy boy. Sice to vypadalo, že jsi poslal velký hovno, ale úplně si nemyslím. 5 kule je randál. Díky, oj. Já jsem chtěl killčo 2, 5 kolo, naprosto neslýchaný. Zasloužíš emmental, metal, už jsem si vzpomněl. Ty vole, 5 kolo, kamaráde, ty se zbláznil. Děkuji převlice. Arigato gozaimasu. To je. Nabídla mi svůj medkit, děkuji, ale nechci. Já, ona má plaything. Aha, to bude možná proto ji neslyšení. Budu počítat s tím, že když odejde... Ne, Proxima na sobě killer. Aha, počkej, okay. No, je tady killer. Co budem dělat? Proxy prchám. OK. Bylo mi ctí s tebou spolupracovat. Já mám totiž někde plaything. Hele, víš co, když už jsem se takhle rozeběhl od toho generátoru, já ho zkusím najít. Kdysi dávno, je to tak půl roku zpátky, byl ten perk bugnutej a vy jste nebyli schopni vidět ten hořící totem přes zdi. To byla prdel. Samozřejmě killeři si toho byli vědomi, tak to abízovali. A nebudu lhát, byla to celkem nepříjemná záležitost. 5 bába, přesně 5 bába. 5 kule. 5 kulí, jako v Sarajevu. Na plínky, ano, správně, 5 kilo. 5 kilo na plínky a dýny pošle na kočárek, správně. To asi nestihnu, co? Hele, great skillček. Asi ne. Další great skillček. Jo, jsem dobrý. To je hned lehnu zase. To nevadí. Získali jsme čas? Čekej, paní. Já budu dělat, že nejsem vidět. Ona furt tady surfuje. Tady má někdo hořící totem? Já už jde po ní. Jinak tady hořící totem, ten je tvůj nebo její? Není můj. To je její. Pošli donate na kočárek. To ti dám i rolo. What? Tak to už ty práci budeš muset přespávat, to je pravda. To je true. Jestli máš pocit, že jsi v práci moc, Dýny, tak pokud máš v plánu dát donate na kočárek, tak to si tam hoď nějaký přes časek. Tak já jsem zničil tamtý totemos. Ty už máš zničený svůj? Ano. Dobré. Ale tě pláca.
Asi seš sexy prej, Proxy. A za náma je hnedka gate, tak prcháme. Co se oba dva rozeběhli směrem za Survíkem, jsou tak šlechetný. Ale já vím, že někdo tu bránu týrat musí, teď přiletějí brány. Ale za tři, ne, tě teprve bude posílat. Mě něco vzalo stak, já jsem tady u gatey. Wait, what? Chci ho přese. A on ještě to naháku. Nebo jste poprý. Pravda, pravda, pravda. Vy běžíte, kam běžíte? Kam běží ona? Asi celá pce naproti. A? Tak asi hraju together. Tak jenom taky pomoct. Ježiš, ty máš autodidakt, jo. A za náma je někdo. Oh, bloody hell. Jsem zapomněl repelovat. Kam hází ty brány, kam hází ty brány? Jo, dobrý. Jo, ty vole, my jsme si pošerovali ty brány. Jo, hodí tam ty prskavky. Kouká do nebe, jestli prej nepadám nějaká hvězda. Dobře, Proxy, dobře mi. 193 000 bad pointů jsem dostal. Ty vole, hodnej. Plus 2. GG's. GG's.